přišli a budete ti první, kteří mají možnost posoudit, zda se nám modernizace tohoto kinosálu v podobě výměny křesel povedla, či ne. Než předám slovo panu starostovi, rád bych poděkoval městu Velké Meziříčí za finanční podporu ve výši 1 380 000 korun. A také dík patří všem, kteří se podíleli na realizace celé této akce, která byla v hodnotě zhruba 1 450 000 korun. Dík patří především firmě Hoko Vlčnov za úpravu schodových stupňů a montáž křesel, dále hotelové škole Světla a střední odborné škole Řemesel Velké Meziříčí za demontáž původních sedadel, dále firmě Bylo podlahy Tomáše Hrabálka za položení koberce. Takže to byly hlavní vlastně firmy nebo podílníci na té praktické realizaci té výměny nebo, jak říkáme, modernizace tohoto sálu. A nyní mi dovolte, abych požádal o vyjádření k modernizaci kina pana starostu Josefa Kominka. Krásné odpoledne vám přeji také já. Já se hned omlouvám v úvodu, ale už asi 14. den marodím, takže kdybych tady kašlal, tak se nedivte. Ne, že bych kašlal tady do prostora, protože jsem nemocen. A jsem velmi rád, že tady stojíme dneska a vidíme tu krásu, ty sedačky, protože to, co zde bylo, ano, byly to nějaké sedačky, ale vypadaly tak, jak vypadaly. Já nebudu zasahovat do historie minulé, to jsme si mohli zhlédnout, ale vzpomínám asi před 3 lety, možná i někteří radní, kteří tehdy seděli v radě, kdy přišla za námi Anna Svobodová s názorem, že je možné získat dotaci na výměnu těchto sedaček. V té chvíli jsme se do toho trošku pustili a jsem rád, že to pan ředitel dotáhl do konce, že ty sedačky jsou vyměněny za pomocí samozřejmě dotace. Co nám ještě schází, je klimatizace, která zde není. Kdo chodíte pravidelně do kina, tak víte, že potom ke konci už je to doopravdy někdy velmi vážné tady sedět. A proto Rada města navrhuje zastupitelstvu do přebytku města na letošní rok sumu asi 3,2 milionu, za co by se ta klimatizace v letošním roce udělala. Já věřím, že zastupitelé to podpoří a ta klimatizace tady bude ještě letos hotová. Takže já bych vám chtěl všem popřát, abyste chodili rádi do kina, tak jak samozřejmě do posud. Víme, že jsme měli i chvílky, kdy se jednalo vůbec o existenci kina, zda ano nebo ne. A samozřejmě modernizaci systému v HD, kde se to začalo všude měnit po celé republice, tak se to změnilo i tady a od té doby kino opět dobře prosperuje. Myslím, že pan ředitel určitě ještě v dalším svým nějakým proslovu, který bude mít, určitě řekne, že se dokázali i zvednout tržby v kině. To doopravdy dost vysoce. Takže já vám všem přeji krásné zážitky v tomto kině a dneska se bavte. Takže děkuji panu starostovi a já jsem si tady připravil takovou otázku a hned na ní odpověď, kdy to vlastně všechno začalo. Abych to uvedl tady na pravou míru. Takže před chvílí jste měli možnost zhlédnout záběry z roku 1977. V roce 78 se vlastně potom kino otvíralo v provozu, kdy naši předchůdci pod vedením pana ředitele Ivana Vítka vybudovali na tu dobu opravdu nadstandardní kinosál, loutkovou scénu, včetně dalších prostor, které jsme dodedávna nazývali novou budovou. Tyto prostory až do 10. řady zasáhla v roce 1985 povodeň a došlo k výměně zatopených křesel. Od té doby již uplynulo 34 let a s nástupem digitalizace, kterou jsme u nás realizovali v roce 2014, jsou na kino kladeny diváky
podstatě daleko vyšší nároky. Nejinak tomu bylo i v našem městě. Z tohoto důvodu jsem v roce 2017 předložil zastupitelstvu města požadavek na mimořádnou dotaci na výměnu křesel v sále. Teď se tady od pana starosty dovídám, že to byla paní Svobodová. Nevím, jak teda k tomu proběhlo, ale asi ano. Asi mě zaměstnanci dají něco, o čem nevím. Takže zastupitelstvo žádost schválilo a přidělilo Jupiter klubu částku ve výši 1 380 000 korun. V polovině roku 2018 jsem zpracoval žádost, která byla odeslána na Státní fond kinematografie a 12.10. jsme dostali z fondu kinematografie rozhodnutí, že Jupiter klub získal dotaci 300 000 korun. V červenci 2018 jsem připravil zadání a vyhlásil výzvu k podání nabídek na výměnu křesel. V srpnu v rámci výběrového řízení byl vybrán dodavatel akce a tím byla již zmíněna firma Hoko Vlčnov. Původní záměr tady s tím kinem byl vyměnit stávající křesla za nová, opět sklopná. Nakonec jsme přistoupili k názoru, že je třeba reflektovat požadavky našich diváků a pustili jsme se do přípravy náročnějšího, ale nakonec si myslím správného řešení, které má daleko komfortnější podobu, i když došlo ke snížení původně zamýšleného počtu míst, tedy 260 na dnešních 191. K úplné spokojenosti nám chybí v kině už jenom jedno, a to je klimatizace. Už několikrát jsem podával žádost na vedení města, byla dokonce připravena projektová dokumentace, nakonec k výběru tedy došlo zadavatelů, ale vzhledem k finančním požadavkům byla tato vlastně realizace zatím odložena. Loni jste možná někde četli moje vyjádření, že čekáme na výzvu v rámci dotačního titulu, že měly být klimatizovány veřejné budovy, ovšem k tomu nedošlo, takže já věřím, že teď z přebytku města dojde i k tomuto, abychom opravdu už tenhle ten sál měli komfortní, protože si myslím, že si to velkomeziříční zaslouží. A nyní bych vám rád ukázal v takové jenom krátkosti, jak jsme obrazově zachytili tu modernizaci, která započala vlastně začátkem roku, a to 3. ledna, a ukončili jsme ji, je to tady všechno opravdu čerstvé, v pátek 25. ledna, abychom dnes mohli otevřít a už vlastně v 18 hodin 30 minut už promítáme první vlastně filmové představení. Takže poprosím o projekci. Takže tady už vidíte vlastně tu demontáž těch křesel. Tady opravdu nám velice dobře pomohli učni vlastně z jmenované školy řemesel a služeb, hotelové školy Světlá, kteří se podíleli na ty remontáži, protože to nebylo tak jednoduché. Křesla neskončila někde na smetišti nebo to, ale křesla jsme nabídli vlastně k odvozu a takový hlavní, nebo hlavní firmy, které toto realizovala, byli jsme rádi, že si pro křesla přijeli, byl hokejový klub tady z Velkého Meziříčí, dále obec Pavlínov a také Fight Fest a potom někteří jednotlivci. Takže všechna křesla, krom těch, která byly takovými mezikusy, najdou ještě svoje uplatnění. A tady už vidíte tu realizaci, protože jste poznali kvůli tomu snížení, že máme širší rozestupy, je to teda teď pohodlnější a všechny ty stupně schodové, které byly, jsme museli rozšířit z 90 cm zhruba až na 130-135 cm. Reflektovali jsme při tom schodiště, abychom nemuseli dělat další stavební zásahy. Takže byla taková ta železná konstrukce, na to přišly dvě vrstvy OSB desek a pak se vlastně položil na ty OSB desky koberec a na ně přišla vlastní montáž tedy těch jednotlivých křesel. Jak to tady bude ještě zachyceno?
Takže tady vidíte ty detaily, kdy se vlastně propojovaly tři schody tak, aby jsme dostali jeden stupeň a bylo to takto pohodlné. Dalo nám to hodně přemýšlení, než jsme našli tuto variantu. Tady už tedy opravdu to se ta montáž těch podnoží a na ně už se realizovala montáž jednotlivých opěradel a samotných křesel a následovala ta závěrečná část, to jsou ty čísla na těch opěradlech a na řadách. Takže takto to tady probíhalo a to už je ta konečná podoba a předtím jsme měli možnost toho srovnání, kde jsme viděli, jak vypadalo to kino předtím. Takže já doufám, že nám to kino bude sloužit, že se tady budou diváci cítit už komfortněji a samozřejmě velikou výhodou je, že to není, jak to bylo v minulosti, když se promítalo na 35 mm kotouč a přišel film a hned po skončení už musel honem na poštu nebo na dráhu víceméně a musel se posílat do jiného města a nebylo možnost opakovat. Dneska tím, že máme tu digitalizaci, tak zaznamenáváme na počítač vlastně v promítací kabině ty jednotlivé filmy, jaké dostaneme od distributorů a můžeme je promítnout několikrát za sebou, takže i když je vyprodáno, tak už prostě diváci nemusí mít obavu, že by ten film neviděli, takže ho můžou zhlédnout takto vícekrát. Takže to je ještě k tomu. Já si tady jenom ještě, pardon, tak něco na závěr. Takže na závěr bych spolu s vámi chtěl vzát hold všem těm našim předchůdcům, kteří pro velkomezlíčskou kulturu odvedli spoustu hodin vynikající práce. Osobně si těchto jimi vytvořených tradic velice vážím a ve své činnosti se snažím navázat na práci a vize pana ředitele Ivana Vítka, kterého jsme tady měli možnost zhlédnout, který z tehdejšího JKP vytvořil jedno z nejúspěšnějších kulturních center Vysočiny. Připomíme si tedy společně osobnosti kulturní historie města Velkého Meziříčí filmem 50 let organizované kultury ve Velkém Meziříčí, který byl veřejně prezentován před 4 lety při slavnostním otevření nového sálu Jupiter klubu. A přátelé, po skončení filmu se srdečně zvání na malé občerstvení v předsálí kina, které pro vás připravila děvčata z ekonomického a programového úseku Jupiter klubu. Takže ještě jednou děkuji za to, že jste přišli a těším se s vámi na setkání na dalších filmových představení.